Tak my vás zdravíme z krásný prosunělý Šumavy a dneska nejdeme výjimečně po svých, ale v rámci spolupráce tady s klukama z Kašperských hor z půjčovny Kolotoč, Šimonem a Pavlem, jsme si půjčili tyhle ty peckový elektrokola a je to vlastně historicky poprvé, co ona jede přede mnou, takže super. Kolo má tři volitelné rychlosti, přičemž já teďka jedu na eko, protože jedem z kopečka a střídá se to s mírným stoupáním, takže v podstatě já se jenom kochám teď. Tak došlo k výměně stráží, tak jsem si chtěla vyzkoušet toho Mercedesa. A jako je to hustý, no. Jako výjezd do kopce byl fakt jako dost dobrý. Takže jestli mám přebytečný, Martin, jestli máš přebytečných, já nevím, kolik to stojí, 150 000, tak mi to může dát Ježíšku.